co jsem to kurva zapnul, konzoli. Takže dámy a páni, vítáme vás převelice u našeho krásného úžasného další videíka, jak to známe. Už je to nějaký ten pátek, co jsme se zase točili, tak jsme se rozhodli, že hej, natočíme něco krásného, něco, co nám dělá radost. A to je Left 4 Dead Hope 2, neboli mod na Battlefield 2, a je tady s náma pan Daniel. Ahoj, ahoj, ahoj! Zdraví vás Daniel. Daniel Krafák z našeho úžasného Minecraft PT questu. Ty vole hovno, ona tady je ta, vole. Jak se tomu říká, je tady Mauser s tým, se ZFčkem. Ježiš. What? Ten, on to přežil? To byl nesmrtelný Němec, kámo. Ty jsi někde poblíž? Jo, hele, na mapě vidím teďka tři šipky, blížím se k ním. No takže dámy a pánové, tak jsme se rozhodli, že se zahrát něco, co jsme už hodně dlouho nehráli, ale dělali jsme to taky videjko, ty kurva nezřeli po mě! Žervolter! Hele, tady je Němec, ale se tady kráčí, nebo čekaj, to je Rusák. Jo, to seš ty, to seš ty! Jo, tohle seš ty. Už tě mám, už tě mám. Máš hezkou čapku, o, ne, jo, ty máš kar odstřelovací, já myslím, že máš možnou. To jsem sebral tady, ale to už můžeš sebrat jenom jednou, že jo. Tady to je tak udělané, že ty nemůžeš být sniper, vole, ty musíš to sebrat. Takže se musíš odstřelovacího musina najít. No, přesně. Takže tady nemůžeš spavovat snipery. Pozor, tam je MGčko. Dostal? Ty vole. Poletělo ním, nebo co to bylo, vole? No, tak dámy a pánové, tak jsme se říkám, rozhodli jsme se udělat něco, co nám dělá radost. Něco, co jsme pak už dlouho nehráli, taky jsme to dělali videjko. A je to Forgotten Hope, naše milovaná hra, která sice není moc populární, ale je to fakt hezká hra. Krásná, druhosvětová, autentická, je to prostě všechno dobré. A hlavně, pro ty, co nevíjou, budou přidávat Belgii a Norsko. Takže bude to ještě větší paráda. A teďka konečně. Teďka v tuhle tu chvíli hrajeme za ty ne, za sovětské hovada. Proti německým hovadům. No, nečekejte nějaký vole super ultra mega giga edit, protože to se mi nechce vůbec editovat. Budu to jen tak stříhat, že jo. Protože dávno už jsou ty časy, vole, kdy jsem vole dělal tyhle ty super edity. Dneska prostě to bude pohodové videjko a my si to užijem všichni. A pokud se to neužijete, tak můžete dát dislike a jdete do prdele. Ale nejlepší to bylo MGčko, jenom že se toho nikdo nestřílil. To je škoda, ty vole. Jak se to říkala, kosa na kosti. Kurva, teď jsem to dostal. A čím jsem to dostal? SVTčke. Hodil ukrad SVTčko, jo. Já jsem mu došel náboje, tak to vzal od sobě. To je smrt. Kde to jsem? Ježišmarja. Ježiš Krist, to zare tu ty vole. Já jsem zapomněl, že tohle to je starý Battlefield, takže ty musíš manuálně vždycky vole si vybrat předtím, než se spavneš. Jo no. Tak to je v prdeli vole, ty tady budu lítat půl hodiny. Jak jsem byl daleko od vás? Teď si ani nešlo vybrat. Ah, ty se hned zapnou, tak to jsme pěkně v prdeli. Sekundě, jak jsme daleko od bodu. Ale to, ono je to třeba schválně, když tu máš dobitý všechno, že abys to dobíhal, aby to oni měli šanci převzít. Ty, víš co mě zajímá? Tak schválně, jak to nabíjí. Jo, ty jedničkou můžeš nasadit bajonet. A můžeš, bodat. No. A to nemůžeš střílet s bajonetem, nemůžeš. Nemůžeš, no. A je tady gate loading. Jaký gate loading? Ty nevíš, co to je gate loading, to je to nabíjení toho revolveru, že stiskneš, stiskneš a dáš ten, vole, dáš náboj. A zase posuneš, stiskneš vole. A dáš náboj. Ty vole. Víš, co mám? Nagant. Ne jako Mozy Nagant, ale Nagant, jako ten revolver. Ježiši. To bylo takový to flusátko. Jo, bylo no. A to mělo sem náboj, pozor na to. To je schválně jo. Nesmrtelný sovět, vole. Ten používal tu železnou oponu ve zrtelertu. Ty vole. Co
dělají, tyve, za cirkus? Jo! Ty si dostal šprem granátem? Jak se jim to povedlo? Němec! Ty vole, poč... Já se potřebuji spavnout někde. Dobrý. A, nebo na boj. Co ty máš, o ty máš tvé... Jak se tomu říká, garbage rot? Ty vole, tak vidíš, tak to je samostatná hra. Není to mod do Battlefieldu, ani kdo to nehraje prostě, nechápu. Hele, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem ke mně. Hned. Běžím, běžím, běžím. Tady jsem, no. Co? Tady jsem. Podívej se, pojď se sem, hned. O, čím to seberu? Gčkem. O, odstřelovací SMTčku. No jo. Teď si užiješ bomby, ty vole. Teď to má zvuk jak Mozin z Call of Duty jedničku. To je dobrý, ne? Velké. Tak jak se s tím střílí? Hustě. Ale na to takhle, už pojďme si jen tady. Tam ty vole, jak to tam killuju, vidíš to, SVT 40. Já vidím. Ty ho máš taky? Já mám jenom normální SVT. To tam i vidíš, bo, že máš jinak, ty máš to PUčko. Ale špakiny byly lepší, bo. Byly, no. Ty vole. OK. Vyhrali jsme to. To šlo rychle. To jo, a teď bude zase hrát za Francouzi. Dámy a pánové, teď se přesuneme na francouzskou frontu, to bude nějaký kolika, teď 40. rok možná. Jo, počkej, už se načítá. Poslouchejte tu muziku, dámy a páni, to je pravá dobová muzika. Mimochodem mají tady, vole, tu, myslím si všiml, mají tady cenzurovanou německou, vole, vlajku. Ach, jsme tady! Dámy a pánové, vítejte opět, vítejte, jsme zpátky na frontě a tentokrát jsme na francouzský frontě. Normálně na ten první point. Co to je, ty vole, za... No snad ne, oni tady mají ty tanky světový. No, Francie prohrála hned, protože je, vole, operace, vole. Ne, Barbaros, to bylo Blitzkrieg, vole. To byl Blitzkrieg. Blesková válka. Co to je, ty vole? BASAMLE. Tohle byly tanky na začátku, když se to vidělo. No, ty vole, to jsou A oni nebyli oni nebyli špatní. Seš, sedím na tanku. Vezu se. Ty mi tu pečku na pěnou jedničku pomalu. Ano. Krát, že trošku lepším bych řekl. Ty vole, ale pro ty, co neví, tak existuje i mod pro původní 1942 Battlefield. A jmenuje se Battlefield 1918, což se odehrává v první světový. Údajně jsem slyšel, že má být i mod první světový do Call of Duty 2, jenomže toho se znal asi nikdy nedočkal. Tak si vyzkoušíme tank. Oh, debile! Já jsem tě přejel. Můžou ty tanky jet, nebo co to prdno, co oni se vytáčí? Bacha, vole, ale byla... Ty vole, málem byla, vole, tá, vole, jak se tomu říká, vole. Srážka. No, srážka. Málem byla, vole, nehoda. Jak dala nic jedna. To zabil už jednou Němce. Kde se nacházíme, seržante? Nenastavil jsme jim nějakou inteligenci na velmi lehkou obtížnost, kde zase už kontrolujeme, co mohli. No, neměli by... Do prdele! Pojď, ty smrde! Ježiši, PSD jednička! Ale, tankový bitvy. Jak to střílí, tyhle, ta sračka?
ta německá? Ne, vole, ta francouzská. On před ním ujíždí ten německý. A zničil ho. To jsem já, vole. Ty řídíš ten tank? Jo. Jo a jo. Tady je Němec, německý tank Lose. Vidím. Ne, tady. Vzadu u kostela. Já už nemám náboje, mě došli. Vy jsi tu? Jak utíkat? Ty vole, ty úplně patama si kopeš do prdele, vole, francouzský styl. No protože mě došli tyto, že mě došli patrony. Ty máš čapku jak nějaký italský, vole. No je to takový podobný, no. Co naši? Co na... Co to mělo být? Co ty máš za Nevím. Ty máš Bertýr. Já mám ten mas klasický. Počkej, vidím se na mapu. Jo, my jdeme tém, vole, k doktoru Houseovi. No, doktor za House. No. Doktor House. To bych chtěl takový ten britský, vole, koláč na něj hodit. Ne koláč, jak se tomu říkal? Čum. Tak to se moc nepovedlo. Tyvo. Ježiš, ta bomba se jmenuje Petard Antichar, vole. Antichar. Anticharta. Já nabiju, počkej. Jak se jmenoval ten britský protitankový granát? Ty vole, já se nespomenu. Jaký ty myslíš? Vole, a víš jaký myslím? Nevím, jaký myslíš. Takový ten kulatej. Kulatej. Ty vole. Jak ještě to dělá, vole, ten, vole, že ten kous, vole. Je to dobře udělaný, škoda, ale ta inteligence by mohla být lepší, podívej se na to. Já tam nastavím jenom na 40, aby nás nezabíjeli na 100 hodů, vole. No, kdybychom to zvedli, mohla by být větší standa. Tak to můžeme zkusit příště, až to dotočíme. Jo no. Kde ty jsi, ty vole? Já tě tady hledám. Ne. Co? Koukej, co jsem našel? Kde ty seš? No, tady jsem to. Pancéřová puška. Polska dokonce, lol. Panzerbušit 3-5, Polska. A čup, je tady Gibraltar a Luk. Jo. A Luger tak sam... pojďte plechovky, viď. No, a Luger samozřejmě tady je, vole. Měj tam to PZ-ko někde seklý bez těch pásů, nebo vyřadili. No, my mu hodíme bombu, vole. Ale někde je Panzerkampfwagen 2. Tamhle vzadu. Pacha, Němec, nalevo. Mrtvej. Tamhle napravo je, jo, zničený. Němec, mám ho. Tak kde jsou? Oni přijedou, pozor zleva. Já nemůžu přepnout. Já to musím hodit, anebo jsem v prdeli. On je... Levá tank. Levá? Jo, vidím. Jo. To znamená, to mě neutočí věž, vole. To není jak Battlefield, vole, no, těch nových. Tak ty mrtko! Až se zastaví, se dám mu jednu. Jo, tak, už stojí. Tři, ať dva, dva jedna. Op, to zhodil, ty vole. Dobrý zavod toto Němčura. Aspoň, že tak. Tank nahoře na kopci. Jo, koukám. Tak mu dáme jednu. Tak mu jo, jednu dostal. Dáme. Co to kurva mělo být? Dostal znova. Je tak. A ne! Hej, to lítá k cihli, vole, ty kuky. Ne. Ty vole. Němec na mě nabíhal, když jsem ležel. Já mám Bren. Máš jo. Kde? Před... Jo, tak to není Bren, to je vole ta francouzská kopírka. Jo, no ale tak jako... Do prdele! Luger vyjebanej, skurvenej ty vole.
to nic nedělá, vole, ta protipuška. Cípni! Musíš střílet asi do motoru. Já nevím, kde je motor. Perfektní aim, ty vole. Hahaha! Povedlo se. Ale koukej, mu to nabíjí přes to, vole, normálně přes zásobník, neže by to nabíjelo přes ty, přes pásky. Hmm. No tak je asi proto, že pásky byla, to byly asi moc těžký. Jo, no. No je to pěkně udělaný, ty ve, dokonce to vidíš to nabíjení. Hele. To je blázen s tím tankem, jak mezi nás věl. Zastřím lukrem, vole, bude tečka. Hele, vystřel a přebij. Ať si to všichni prohlídnu, jak vypadají ty animace. No vidíš, ty vole, to úplně přesný. Jakože nejdřív zatáhne závěr a pak vydá zásobník. Jo, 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 přesně. Udělat to úplně přesně, jak to říkáš. No, já už nemám náboj do ničeho, ty vole. Co to je za zvuky, střiš to? To je ten tank. Tank. Blbečku. Tamhle je pák německý. Na kraji losa. Teď jsem někoho u toho paku zastřelil. Ty vole, tady mají tři tanky. Hej, čum, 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 napravo, na toho borca. Vidíš to, jo? Ty píčo. Je to tam, doufám, vidět. Jo, je to tam vidět. To je borec, a ty vole. Nic. Tak, já udělám takový experiment, jo. Já rozmátím lopatkou. Ty vole. Teď jsem dostal! Au! Mně přejel! Ty vole. To seš ty tamhle na poli? Jo. Jedu si pro tebe. A naskoč. Naskoč! Mám protitankovku, počkej, mám protitankovku. Tak se předveď. Dostal. Já si pohrou s tankovkou. Cípni. Tady ty seš. Ty vole. Já jsem teďka tady na kraji města. Hele, hele, jedu další! Jeden jí dostal. A rovnou dva. Dostal. A co se další, vole, ten blázen s tím jede? Tady musíš střílet vyloženě do spotu, jako do motorů a tak, aby tam něco udělal. Ty krávo, dobrý. Hej, ty jedou ty ve Francouzi, vole, s těma sobevražnýma taktikama. A jeden pesek, to jsem vyřadil. Když tak mám volnej slot v tanku. Okej, okay, za chvilku přijdu. Ty vole. Tady je tank, když tak potřebuji zničit. A kde? U doktora Hause. U doktora Hause, tak jdem k doktorovi Hausovi. Uslyším tu znělku, vole. Jak máš poznat, kam střílí ten kulomet, vole? Nevím, nejsou tam jako dráhy, barevní. Nejsou. Ty vole, tank! Další! Okej. Okay. Němci idou. To musíš editnout tyhle momenty, prostě. To je prima.
Jo, to mi má prdel jak svině. Že ty jak tam bouchne ta petarda, vole, bum bum, zachovej se, vole, k petardě v úctu. Cípí ty mrtko. Ty vole. Ty tanky se doslova, vole, drží na posledních kolečkách. Všiml jsi z toho, že ten tank prostě se zhoupne v tom terénu a jede po zadku, vole. No vidíš ty, jak je to udělali. Ten náš francouzský tank se jenom otočil dál. Plus, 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 plus a tank. Ty vole. My máme francouzskýho Michala Wittmana, vole, podívej se na to. To je prdel. Kde? Tady u mě, vole, tank. Písmeno C. U chapelu, vole. Čtyři tanky, vole, plusací ranou. No, teď ne, ona šutra vypnul si pásy, vole. Ty vole, kde je to takový jaso? No, tady potřebujem. A Němčor, jak jsi karabiner? Jsi ten karabiner? On zmizel, kámo. Jdeme zase do tanku, aha. Ty vole, já nic nevidím. Ty vole, u toho chapelu, tam kde jsou brutální věci. Antitank mina. Tu to hodí před ten tank. LOL. Jsi mu odpálil! Já jsem normál... Já jsem... To seš ty? Jo, já jsem tam, že jo, jsem odpálil s tou minou, podívej se na ten tank. Já jsem... Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Já jsem udělal to tak, vole, že já jsem položil minu. A já jsem jí odstřelil. Ty vole. To je náhodou prdel, ty vole. Počkej, tady pomůžu to zničí mě. Ten tank, že jo? Jo. Ty vole, co to je za minu, ty vole, to je jak nějaká baterie, ty vole. Je do auta, vole. No, přesně. Tak pojď, vole, najď mi se pohodne. A vím, to plejst na zem. Co? Tu minu čím plejst, jo, ty to musíš podržet. Minu musíš... Musíš ležet. Jo! Najel mi raní! Ne, to je přesnost, ty vole. Nevím, pánové, a já jenom ležím. To je jediný, co dělám, prostě ležím, a už tě dostal. Tak teda mě tři asi 10 vteřin, ty vole, a nic se najednou. Ula. Já zkusím ukořistit ten jich pak, jestli se tam dostanu. Mám petardu! Tak a teď si mě, a teď ať si mě Němci nepřejou, ty vole. Ty vole, ten vybuch jak na Silvestra. Vlastně bum a bum a bum a za chvíli, ty vole. Teď uvidíte stavného francouzského vojáka, jak vypnul panzer tu petardou. Nazdar Němec, jak se vede. Ono tě to zabije, když tam na ten pak sedneš. Screen, vole, na ten kill screen, nalevo. Ale mohli bysme, počkej, nebo já bych mohl na kanál čas od času nahrát video z toho mýho serveru. To bys mohl, no, aspoň lidi se podívaj. Mohl by to přilákat víc lidí, budou tam moc hrát, když se pak stáhnu ten balíček. Jo, no, to seš ty. Nazdar. No ty vole, my jsme se už z tohle neviděli. Vive la France! No vidíš, vole, můžeme, vole, chci mi vzít pindíky. Tomáš! Němec! Nedal ti to damage, doufám. Nedávalo, neboj. Bot? A co to bylo jako na bot? Ale čup, tady máš. Jo, jo, dej mi to, dej mi to, dej mi to. Ty vole, je, to za náma! Ty vole. Bum dostal. Dej mu.
tady chci spavnout. Já nejdi. Tě budu hlídávat těch Němců. A teď mazej! Nebo uhne to! Ty vole, další! On! Ty vole, ale ty petardy jsou hrozně overpowered. Ne, ona mě otáčí, věž! Pomoc! Proč se mě snaží otočit a já obíhám tank? Běžím! No vidíš! Tak vole, bra... Čum čum, mě všichni mají ty petardy, vole! Jdeme, panza! To vypadá jak školní baťok, ty vole! Který vybuchuje! No a tady kde jsou ty panzy, že jo? Tady žádný teď nejsou! Pak napravo. Jo, vidím. Zatím si lehni. Zatím si lehni. Čekáme, ne? Máme to ruce připraveno. No, kdyby něco. Jdem, plazíme se. Ty vole, to je blázen. Ču na něj, vole. A to tam jenom k němu položíš, nebo? Jo, jenom to... Ty vole, už jsem dostal. Jenom to prostě hodíš. Ale pozor, ono to nehází, vole, bůh ví jakou dálku. Musíš vole přímo u něj, nejlépe. A musíš do toho střelit. Nemusíš. Jo. Okej. No vidíš. To je píčevina. To takhle odpálí celý tank. No jako v reálu. Bu. A je jo. Reichsteina si zabil. To je prděl s těma, vole, petardama. No, to je fakt, hej, to je lepší, vole, než ty modernější Battlefieldy, vole. Ty pičo, my jsme to vynápili čáře. Ty vole, tak dáme, pánové. No, video je u konce, tyjo, bude to tak hodinový video, ale jeli jsme dneska fakt zábavu a ještě to možná budeme pokračovat i mapu. Dámy a pánové, doufám, že jste se užili. Tady máte krásný, úžasný mod, jmenem Forgotten Hope 2. Je to fakt prdel, užíváme si to. Je to rozhodně lepší, je to do určitý míry lepší než ty modernější. Sice tady není vole takovej, jak bych to řekl, není tady takový movement. Takže dámy a pánové, doufám, že jste to užili. Jo, to načítá se tu sovětskou, no to je jedno, my to potom přepneme. Dámy a pánové, buďme zase potom někdy. Teď Daniel snad natočí něco, zase doufám. A tak. A zase někdy. Uvidíme, co budeme natáčet. Takže mějte se fanfárově a ahoj!